Takže já tady, já jsem Extra, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát je to z české hry The Walking Zombie od brněnského studia Aldous Games. Je to teda česká hra na Steamu, která je momentálně za 45 korun. Je to asi za euro a půl, takže vlastně podle kurzu je to ještě méně a obsahuje 200 levelů, kde bráníte mapu před návaly zombíku. Dámy a pánové, tohle to jsou naši dva hlavní hrdinové, kteří momentálně čistí kostel. A brzo se stane něco, co tu hru udělá daleko zajímavější. Já vám ještě řeknu, že si v tomhletom videu jednak o tu hru zasoutěžíme a druhak, o druhý klíč ještě zasoutěžíme na streamu, ale druhak vám ukážu levely, které jste ještě u nikoho neviděli, jelikož já odehraju prvních 20 levelů, už jsem to dneska taky jednou udělal, takže to určitě zvládnu hopem, no do hodinky to zvládnu a ukážeme si až ty další. Takže pokud jste už tuhle tu hru viděli třeba u Nakashiho, tak se nebojte, já vám ukážu úplně jiný levely a úplně jiný bose. Tady jsou ty léky. Už jsem ani nedoufal. No hlavně jste našli léky, protože teď je budete trochu potřebovat. Náš hlavní hrdina totiž, dámy a pánové, přijde o nohu. To znamená, že vy, když budete bránit nějakou mapu, nemůžete před těmi zombíky utíkat. Vy prostě můžete jenom střílet, můžete po nich házet granáty, můžete si to všechno vylepšovat, ale neutečete jim. Vy prostě uvidíte, jak máte smrt na dosah a jak se k vám blíží a je jenom na vás, co s tím uděláte. No a dámy a pánové, teďka přijde ta nejdrsnější hra. Ta nejdrsnější scéna z celé hry. Já si myslím, že jsem dokonce hodně dlouho v žádné hře neviděl takhle zajímavou scénu. Tady náš kompadre se rozhodne nám amputovat nohu. No a co my jako největší tvrdák u toho budeme dělat? Jo, pohodli jste správně. My u toho totiž budeme střílet zombíky do hlavy. Až takový jsme tvrdáci. To asi není moc realistický, ale hej, proč sakra ne, alespoň si vyzkoušíme ovládání, když už teda nic jiného. Já už jsem tady odehrál celkem 20 levelů, ještě předtím, než jsem šel natočit tohleto video, jednak teda, abych měl trochu mušku, i když teda to stejně budu klonit, je mi to úplně jasné, ale hlavně, abych vám mohl upřímně říct, jestli jsem se u toho bavil nebo nebavil. A neřeknu bavil nebavil, ale řeknu vám, že těch 20 levelů, což bylo něco přes asi hodinu hry, tak mi uniklo poměrně rychle pod rukama. Tak já jsem teda hrál pravda i co-op, jo, takže to trošičku natáhlo ten herní čas, sakra, hlavně, že jsem to trénoval tu mušku, no už jsem to skonil, nevadí, jen muška zlatá citrony občas sedne na vola. Tak, trošku jsem to natáhnul asi i tím, že jsem hrál co-op, mimochodem ano, v této hře je co-op, taky si ho určitě dneska ukážeme a hra se s ním určitě může chlubit, protože, no to vám ještě všechno ukážu. Omlouvám se za tu nohu, a to nevadí, tak jako lepší než hlava, jak si sám řekl. Na co-op se ještě určitě podíváme, můžete ho hrát s kdekým, vidíte, že ještě před vydáním hry, tady už je 33 lidí online, takže to je úplně boží. O, on se omluvil ještě po druhé, no to je krásné. Pokud byste se chtěli podívat na další hry od těch tvůrců, určitě taky můžete, odkaz na všechno budete mít určitě dole. Začni nákupem zbraně. Tahle ta první zbraň je, hned ta se mi líbí a dávám takový tip, ale to taky až za chvilku, až budeme v těch dalších levelech. Teďka budeme pokračovat společně s tutoriálem. Doporučení ode mě. Hned první věc, co vylepšujte, tak je to přebíjení, protože ta zbraň nestřílí zase tak špatně, ty zombíci, jako takhle, síla těch zombíků stoupá, zatím to úplně stačí, jak je ta zbraň silná, ale hlavně, ať rychleji přebíjíte, protože jestli se několikrát netrefíte, tak ti zombíci vás prostě kousnou do zadku a ani nemrknete. No, v každém případě je tady opravdu velká mapa s hromadou levelů, takže věřím, že to dá na spoustu herního času. My se pustíme hnedka do levelu prvního. A měl by být, pokud se nemýlím, jo, v tom samém kostele jako na začátku. Už teď si můžete všimnout, že nemáme, a máme medvídka, no ale nemáme ani jednu nohu. Co mě zajímalo, jak to je, jsme přišli obě nohy, ale prostě to tak je. Jak vidíte, je to stacionární FPS hra, to znamená, že vy se v té hře nebudete hýbat. Vy se jako budete hodně hýbat, protože se vám budou měnit ty mapy, takže jako ujdete docela dost a mezi tím jsou nějaký příběhové cinematiky, kde se váš hrdina bude snažit ty nohy zase získat zpátky, takže těžko říct, jestli potom se to někde v půlce hry jako nezmění, nebo jestli tady nejsou nějaké speciální levely, třeba jako ve snové realitě, kde ten hrdina může najednou hopsat. Nevím, těžko říct, ale v každém případě hýbete se tady v podstatě vůbec, ale ve skutečnosti mezi levely docela dost. Vždycky máte hnedle několik levelů z jedné mapy a stupňuje se to, objevují se noví nepřátelé a na konci je vždycky nějaký ten boss, než se podíváte ještě na nové stanoviště. Určitě se vyplatí potom v těch větších mapách, jako je hnedka ta druhá, ta nemocnice. Možná jste viděli, možná uvidíte třeba, když si zahrajete nebo si tu hru ještě někde vygooglíte, tak tam se vyplatí už sakra investovat do té přesnosti, protože už je to mapa trošku větší a přeci jenom není nic hezčího, než trefit zombíka do hlavy. A taky je to ta nejlehčí varianta, jak ho zabít. Nekouzej! Dobrý. No jako ubral mi, ale
Do čeho mě jako chce kousnout, no jako, no, do palce u nohy asi ne. Tak, získali jsme tím 351 zlaťáků a brzo by se nám měl dokonce odemknout i shop, kde si právě koupíme nějaké ty granáty. Já vám teďka ukážu pozdější fázi hry, kdy už budu mít odemčené i nové zbraně a mrkneme se právě i na ten koop. Ve hře už jsem strávil poměrně dost času, vidíte, že už jsem překonal 23 levelů celkově a už na 20. levelu se mi odemkla koop hra, kterou bych vám chtěl rozhodně ukázat. Mimochodem tuhle hru má i na kaši, takže teoreticky bychom mohli zahrát. Vidíte, že už mám odemčených několik zbraní, dám vám takový tip. Než si koupíte novou zbraň, tak když už na ní máte peníze, kupte si, ale ještě hrajte minimálně 2 levely s tou předchozí, protože tu máte pravděpodobně vymaxovanou a bude vám to s ní daleko lépe. Ta hra počítá s tím, že si koupíte novou zbraň a bez upgradeu a věřte mi nebo ne, ale ztratíte hodně životu. Nestřílej po mně, no. V každém případě vyzkoušíme si koop hru, i přesto, že hra ještě nebyla vydaná, tak už je tady 26 lidí, kteří hledají koop partnera. Ahoj! Takže je to poměrně rychlé. No, důležité na tom koopu je to, že teda mapa je dvakrát větší a vidíte, že já třeba můžu koukat tamhle za roh oproti mému spoluhráči. Takže se můžeme navzájem krýt a můžeme na sebe řvát, kdo kdy nabíjí. Mimochodem poprvé vidíme tu postavu na vozíčku, teda úplně celou. Wow, díky. Úplně celou. Jako, není to o nic lehčí, právě díky tomu, že je tu i dvakrát více v podstatě. No vlastně ne, ale je tady více přístupových cest a už mara nějaká atletka. Pojď sem. Jo, dobrý, tady na něj. No i když takhle byste asi neměli v koopu přemýšlet, ale dejme tomu. No tak kdyby to byl na kaši, tak je to legrace, když ho nechám jako být sežrán, když je to přeci jen jídlo, no ale já mám co říkat, když jsem citron, ale nevadí. No zbývá nám tady ještě teďka nějakých asi 7 nepřátel, takže jsem zvědavý, jak to zvládneme a jestli nepřijde taková ta teta z nemocnice, protože s touto je poměrně hustý. Ajajajaj, počkat. Dobrý. Wow, a máme to, úroveň dokončena. Za každou dokončenou koop úroveň získáváte tyhle ty koop bodíky a za ně si můžete odemykat tedy další mapy s dalšími zbraněmi. Vidíte, že potřebuju celkově 50 bodíků, teďka mám 25, takže teoreticky dal bych si dalších 5 her a už můžu na další mapu, kterou jsem sice pravda už viděl v singlu, ale bude větší a přeci jenom říkám, můžu na někoho řvát, ty nabijím a tak dále. Já bych vám ještě rád ukázal trošičku pokročilou kampaň, protože věřím, že většina lidí, kteří budou tuhle hru natáčet, tak jeli pravděpodobně od začátku a kdo ví, jestli udělají druhou epizodu právě dneska, takže máte možnost vidět další levely právě u mě. Nebo aspoň já si myslím, že by to pro vás mohlo být zajímavější. Vidíte, že mám berety stejně jako Hitman, i když zatím je mám teda. Ty, ale tohle je docela těžší, protože já nevím, za jakým stromem se ty zombíci můžou objevit. No nic, no, v každém případě možná si na ty berety potom koupíme třeba tlumič nebo tak. Nevím, jestli tady bude ta možnost, jestli by nám to k něčemu bylo, ale hej, vypadal bych jako Hitman. Tak, dobrý, přebijeme, dokud můžeme. Vidíte, že já už je mám vymaxovaný a je to asi ta nejlepší investice, co jsem udělal. Ty zombíci neměli absolutně žádnou šanci. Oproti tomu můžu si to klidně dát na tuhle tu původní zbraň a jsem zvědavý, jak by to vypadalo. Mimochodem to mě fakticky zajímalo. Já si dám první level z tohoto lesa a vyzkouším si to s touhletou základní zbraní, která je taky samozřejmě vymaxovaná, ale ty vogo, tak to jsem neměl dělat. To jsem asi neměl dělat, no nic, tak jo, tak pojďte k tomu sudu, pánové. Dobrý. Je třeba taktizovat v této hře. Ježíš Maria, co jsem to udělal, to jsem neměl dělat. No tak jak vidíte, tak je tady i možnost si tu hru udělat složitější. No nic, no, ale ještě předtím, než jsem natáčel, tak já jsem si v této hře právě prošel těch prvních 20 levelů, pak jsem ten save smazal, abych, no popravdě, abyste si nemuseli chytat za hlavu, jak špatně střílim, ale hlavní důvod teda je, protože jsem chtěl zjistit, jak mě to bude nebo nebude bavit, abych vám to mohl upřímně říct. A strávil jsem tady díky tomu snad jako hodinu nebo jak dlouho a tak se asi pozná zábava, protože jsem si to vůbec neuvědomil, ten tok času u toho. No nic, v každém případě už skoro máme peníze na další zbraň, takže určitě si dáme další level, ale pozor, s jakou zbraní? S tou beretou si to dáme určitě, protože tam máme daleko víc nábojů a blíží se nám nějaká sniper mise. No celkově, kdybychom tady jako měli scrollovat, tady vidíte, že nějaký hat jako boss, tak tady opravdu je až 200 levelů, zkusíme to scrollnout až doprava úplně, co tam bude, třeba tam je napsáno, já nevím, Citrone, nescrolluj. Toto, no škoda, to nejde rozkliknout, ale na druhou stranu to chápu, aspoň se tam musím snažit dostat. No a mezi tím tady jsou ty arény, že jo, s mílý zbraněmi, jako jsou například vidle, ty jsem měl teďka posledně a tak dále. Ježišmarja, z tohohle mi úplně přebíhá zrak. No dobře, tak jo, takže 25. level a jdeme to vyzkoušet, protože já si chci určitě zkusit i tu sniper misi. Jako takhle, jestli je to hra, která je za 45 korun a navíc je to český projekt, který teda rozhodně má smysl podpořit, protože od stejných tvůrců už jsme viděli hru Killing Room, viděli jsme od ní
Life Defend, nejsem si jistý teďka, jak se ta hra jmenovala. Omlouvám se, v každém případě tvůrci, ale teď si fakt nespojím, já vím, že jsem to kdysi hrál, že to mám na Steamu, ale už je to hrozně dlouho. V každém případě je to tyto tvůrce hnedle několika her, takže určitě má cenu podpořit tohleto malé, myslím, brněnské studio. No dobrý, tak jo, wow, musel jsem se tak chvíli soustředit, aby ke mně nestihli doběhnout, jako to bylo minule, takže se omlouvám za nějaké záseky, ale jsme dobrý, jsme dobrý. Dobrý, teďka tady máme sniper misi, zajímalo by mě, čím budu sakra střílet, vzhledem k tomu, že ještě nemám pušku. Ale už brzo na ní mít budeme, takže doufám, že tady dostanu nějaký tučný bonus. Mimochodem, po nějaké době si tady vždycky můžete vyzvednout zadarmo penízky, teďka vidíte, že kdybych hodinu a půl byl ve hře, anebo možná stačí, když přijdu za hodinu a půl pravděpodobně, tak bych dostal na ten bonus a samozřejmě si tady můžu kupovat i nějaké granáty, ale to už pravděpodobně znáte z jiných videí. No, kdybyste si o tuhle tu hru... Je, cinematic! Klikni kamkoliv pro přeskočení. To je dobrý, to je v pohodě. Já se chci aspoň podívat, co mě tady čeká v té mapě. Ježiš, to je veliké. Kurňa, to je veliké. No počkat, oni na mě stejně nemůžou, tak co blbnu? Čím se... Je! Jo, já musím bránit to dítě, já jsem chtěl říct, že se na mě stejně nedostanou ty zombíci. No ale já nevím, čím se zoomuje. No ale no-scope, jako bacha. Ne, fakt nevím, čím se zoomuje a pravý tlačítko myši to není. Ale jsem dobrý, ne? Dobrý. Ale no tak. Dobrý. Omluvte, že neskoupuju. Jako teďka už se z toho v podstatě stal challenge, jakože to je bez skoupu, ale samozřejmě původně se to má hrát se skoupem. No nic, tak tohle bylo dobrý, to mě zajímalo, jestli to dáte taky takhle od pasu, jako já. No, OK, proč sakra ne? No, pokud byste si o tuhle tu chtěli zasoutěžit, takhle, pro boha, co jsem to řekl. Pokud byste si o tuhle tu hru chtěli zasoutěžit, tak jeden klíč vám dám na livestreamu, který by se měl konat dneska večer, tedy v sobotu. Mělo by se to konat asi od 8 hodin, takže určitě přijďte a zasoutěžíme si tam o jeden klíč a o druhý klíč se bude soutěžit právě pod tímhle s tím videem. Dámy a pánové, já pohlas chci jenom jednu věc, pokud chcete tuhle tu hru vyhrát, tedy ode mě, tak prosím sdílejte tohleto video na Facebooku a napište k tomu hashtag MacCitron a já samozřejmě budu losovat potom z příspěvku ze soboty a neděle a v pondělí si to všechno vyhlásíme, pravděpodobně dám video na Facebook a ještě napíšu a připnu komentář tady dole, kdo teda vyhrál, plus odkaz na právě to losovací video. Já si myslím, že ta pravidla jsou úplně jasná, teďka jste tam určitě viděli ještě animaci toho, jak teda na to a... V každém případě doufám, že vyhrajete, určitě bych vám to přál a případně přijďte i dneska na livestream, abyste to pojistili, je možný, že vyhrajete tam a potom se vám podaří ještě tohleto. Ono to tak většinou na potvoru bývá, že někdo, kdo vyhrává, tak prostě vyhrává a kdo nevyhrává, tak to zkouší a nic, to znám z vlastní zkušenosti. Ale nestrácejte naději, zkuste to a když už nic jiného, tak tím podpoříte mě, protože to video uvidí více lidí a podpoříte tím právě i tvůrce téhleté hry, aby tvořili další hry v češtině pro Čechy a aby jsme opět byli trošičku známější na Steamu. No nic, já si myslím, že ode mě už to bude z téhleté hry pravděpodobně všechno. Já vám děkuju za sledování. Je tady fakticky spousta levelů, které si člověk může projít, takže věřím, že když se to koupí za tuhle tu cenu ve slevě, anebo za tu plnou cenu, myslím 3 eura nebo 4, tak to pořád za tu zábavu stojí. Jako fakticky u toho utopíte hodně času, ale budete se cítit jako, že jste, jak to říct jenom, že jste ho využili opravdu dobře, protože vemte si, kolik hlav jsem dneska rozstřílel, jako ta střelba je tady dost uspokojivá. Stejně jako byla právě v Killing Room, co by to bylo za střílečku, kdyby ta střelba tam nebyla trochu uspokojivá. No nic, v každém případě tohle by bylo ode mě úplně všechno. Já ještě jednou děkuju vývojářům, že mi napsali, protože můžu tyhle ty hry vidět s předstihem a moc to pro mě znamená. A děkuju vám, že na mě koukáte a že jste vlastně prostředníkem pro tohleto všechno, bez vás by to nešlo. Děkuju moc za sledování tohle videa, pokud se vám líbilo, dejte palec nahoru a pokud byste chtěli, abych tuhle tu hru natočil v koopu s Nakašim, tak tam dolů napište Citron, natoč to s Nakašim, protože hej, co jiného byste tam měli napsat? Díky moc, dobrou noc, jste super a večer na livestreamu nezapomeňte. Čau, čau!